tady tady zbraň. Já jsem prostě ani nemohl co udělat, chápeš, kámo, ty čuráku. Já jsem ho prostě toho týka ani neviděl doslova. Co mám udělat, protože ho nevidím. Nemám zbraň, mě to zahraj. Ne, ne, zbraň. Tady mám vlutit, píče. U mě, můžu pomoct. Hra. Čekaj. Ticho. No ještě nikdo na tom baráku, ale podle mě. Ježišmarja. Máme to pojď nahoru, nebo to pohledat. Tam se tady zaožralo hubu. Potřeba bych finish, vole, někde pode mnou. Ne, nemá nabitý, nemá nabitý. Nice. Lovely, šéfí. Teď se jdu pro poklad. Ne, sami boj v lobby, vole, to je summer. Už je druhý, že? A už je nahoře, vole. Ne, mám baby to. Cracklay? Je na hit, dobrý, ne. Takhle, teď jsem typkovi dal totální šitan. Fakt? Tandr. Tanda. Počkej, jak, jako totální, jo? Yeah. No way. Jako úplně no way right now. Nebáš zač, že jsem ti pomohl s tím tvým? Dostal jsem ho zabil sám, ale. No, jako dostal jsem ho dal za 100, vole, no. Spíš násilí, co? Aha, počkej, Icy Slide, vole, co to je? Co to je za perniazo? Jo. No prostě když slide, než ti to dá, vole, let. Já tam piču. Je to dobrý skladivem, vole. Stoj! Stoj! Tak to bylo fakt dobrý. To nemáš, vole. Jako jsou vlevo. Říkal jsi, to je na piču. Ahoj. Čau, heráku. Čau. Ty píče, nedávno jsem na tebe myslel, vole. Kámo, jak vypadáš. Kámo, drž píču. No, tady jsou tři týmci, kurva. Ty jsi úplně muž, kámo. Minus 60. Ty píčo, Virgin. Myslel jsem to. Teď si můžeš dát půjdu. Minus 60. Zašukal? Že co? Ano, do píče, do lobby. Jestli jsi si zašukal už. Však vole, jezdím tvojí sestře, vole. Školu hráku, veš? Jo, už jsem full, jakoby herec, no. Minus 50. To mě potopávají. Co ty, Šimone? Ty pičo! Počkej, full písu benzina. Dobrý. Hezký. Teď za kounu, ty kry plavala. Ty koko, ten drž to! Spleše! No jako tě bych nechtěl tam hrát, že já to celu nasypadal. Čekám, održu, bubus benda chápe. Co jsi řekl? No jako chci to kvitnout tam hrát, já to celu nasypat. Jako fakt, jo? No jako vole, já se určitě píče. Ty jako budeš full body streamer? No já nebudu streamer, já se spasral.
A co budeš dělat? No to mě zajímá. Petr, proč prodávat NFT? A mě zavřel mravenec. Oh. No, hezký. Ne, vole, vykrádal fakt nebudu. Hej, ne, na tom, vole, na řece. Já vidím, no. Budeš prodávat ryby. Já tam. Oni jsou v zóně, vole. Tak můžeme někdo dát kumpa, prosím, aby se dát kumpa. Já jako za dva. Jo. Já už mám. Zóně. Já. Kde je, vole? Taky co nám utekli. Kreklej, halo. Já jsem vůbec neviděl, vole. Ježiš, ty jsi slepej. Ty piče, pušaj ho do. Týpek je dole. Já mám chuť tam skočit, kladu na hlavě. Joha. Tak teď jsem zmaten. Kreklej. Čekám, kde. Jo, ten. Šéfi, mám to pod kontrolou. Podceňuju. Můžem jít nahoru? Tam. Haló, to bude zahyn. Dobrý, mám high. Ty piče. Nemám. Piče. Taps evolucu. Nice. Hand pick, vole. Čekaj, jsme v zóně, já nevím, kde je ten můj čurák. Další, ty mě zeptím. Já nevolá. Kolik máš 100? 120? Tak ale to přijdu mimo sám, vole, dej se maně. To mi je jasný, vole. Učil, co jsem to udělal. Mohl zabít se ty mrtko skurvená. Kalo, dostal crack, ten se je spraval. Kam byl si to vypadat map nice. Dobrý, dostal jsem bombu jak smash, kola byl zanda. Ty, čo. Co mám? Máš pleše? Kalo. Knock. Ne, počkej, počkej, edit. 150. Nevidím ho. Finish ok, jo. Co dělá ten elf, vole? Díle. 26 minus. To je dole. Ne. Než piče aimbot, vole. Ej, buď bene, kdy půjdeš na maltu. No, už někde, vole. No, tak já vtíče. Hej, viděl jsi kleška hráku? Je kleš of the search? Jo. No, ještě ne. Tam je halina, to já, vole. Oh shit, halina. Pičo, koupíš Virgin, můžu dávat damage, vole? Kurva, už jsem ho tam, ty jsem tam byl, to víš, že jsem se... Ale kámo, viděl jsem nějaký TikToky s tím halinem, on mega zubl, vole, to je divný. Jo, a má hezký tetování, no. Ale jede piko, vole, takže on se to nepočítá. Už jsme neudělali si taky nějakou kéru. To je taková nerva. Dobrý, bys tam máš high ground, vole, to je free. Mám ultimate, vole. Takže jdi pokopávaj. Uaaaaaah! Jsi debil? Jo, to je ona! PISTOL VIRGIN! Píča. Ty máš žral chat. Hezký. Když on to ukuchtil. Ty piča přesala, let him cook, bro. Co dělá, vole, ten čurák, ne? Nevím, jumpni na high. Ta hra je to na zónu, boj se. Ty do zóny, ty skurva. Shut the fuck up, please. Marhemku? Kámo, ty hraješ takový hovno. Nech je. My se vyfajtí. Jaj! Plomený Hucks, ne, vole? Mr. Krabs. Ty si dej splash. Not good. Krista. Jaj, nahoru! Co jsem
matra. Nemám náboje, vole. Takový skurvej slabej zmrt do píči, vole. Kámo, to se zase.